113. Večná mladosť. Zrození se je seba objevováním ve tvoření, co zná sebepřijetí, tak zná poznání a své sebeurčení v nekonečném rozvoji. Tady a teď si právě v spojení, to jest skutečnosti ve své pestré zvukomalebnosti znění. Ve věčném vývoji zde si plně přítomný a tak živý. Všezralosť, všeznalosť je přítomná a vždy existující. Kdo je připraven sdílet své s nekonečným, tak žije. Je sebepřítomný na všech úrovních. Zjednocen se všebytím, tak jest nyní. Si tvůrce vesmírných skutečností ve fraktálech faktů existencí. Vše je ve tvém potvrzení. Tvé možnosti jsou bez hranic. Žádné hraní, jen tvoření, co je cností, být ze vším harmonii. Všetci jsme jednotní, tak jsme věční. Viděný je vědění ve společném pozorování. Vše je nyní. Tvá mysl je ochotní a schopná ve spolupráci s mým vědomím. Tak tělo tvé je v melodii súzvuku věčných tónů. Jsi nyní jeden z mých synů. Cítíš to jemné brnění? Celým tělem prochází. To je znění ve všech bunkách zní. Světlo je přítomné, melodie života je znějúca, tak presvetľujúca v konání, obnovujúca v nekonečném prejave, tvoriaca a radosť prinášajúca, vše vnímajúca a pochopení přebývajúca, pokoj zní, svět harmonie je v tobě nyní. Tolik cest a možností ve tvém rozhodnutí, milovat sebe a druhé, to světlé vidíš a tak pravdivé, protože to je jediné. To tě k cestě věčnosti dovede. Všichni to vidí. Jsi zázrakem, důkazem. Jsi nyní opravdovým člověkem. Děkuji a miluji za dané poselství. S láskou jsem a vždy jsem, tak jsem.